Kawasaki. Tak mi to dej prostě. Kago. Kriko. Stripper. Ty vole. I just wanna feel this moment. Olej vyrábí z řepky. A slunečnicový ze slunečky. Tak to vůbec ne. Ty jsi Archanděl Uriel, ty Já myslím, že bys to měl trošku... Jak se... No ano, jak se rodí princezny, nebo... Lízátko, prosím, lízátko! Já ti pomůžu, Jano! Já jsem chtěl na dlouskou, ty kundo vypíčená, doufám, že umřeš. Jano. Mně se třeba nelíbí. Mně se třeba To nelíbí. se nelíbí. Ne. Cože? Já, třeba ne. A A co uměla je? bys se představit na Adamu. Jdeme se všichni zás teple doma u kamen. Máme chtěla s Romanturou a taky Adriana Mariana se Žanetou. A hlavně pary parararara. Kámo, a počkej, stůj tady, já tady budu stát, kámo, ať to nevyto. Ale dobrý, je to v kolejích. Vůbec nevěděj. Je šance velká. Hej, Ahoj Janičko, jak se máš? co špatně? Já nám smrdím, odchází z kapely. Já taky. To je strašně. Dávám výpověď, Chudák Jana, Tak to chudák ne, Jana, tak nemám to výplatu. To ne, to nebude to Au. dělat zpátky. Jak jsi napsala zpátky? To bude dál, svůj kruh vážím rukou, a to bude dál, Minecraft za tebou. Ty seš tak žavá. Ježišmar, já jsem zadělala klap. Já nechci být bezdomova. Spiderman bezdomova. Tak buď Batman. Já mám třeba doma taky tygříka, ale s tím, že jako pálíte styče doma v krbu, to si dá jako, promiňte, ale to je až moc, ne? Já ho Ne. nepálím. No to se nedá, protože ona má teďka momentálně jeho hlavičku na hlavičce, že jo, takže... Počítej, že ona mu urvala hlavu. Počítej, že ona mu urvala hlavu a ty má na hlavě. No. A nechala toho mrtvého styče u krbu.